Včera 22.7. proběhl dopoledne hovor s nejmenovaným pracovníkem městské části Prahy 13. Hovor měl 38 minut, hezky jsme si popovídali, byla tam nějaká samochvála, jak se o to starají, jak je jejich situace v pořádku, nebude se opakovat, maximálně tak občas v pondělí se něco vyskytne, s tím, že ale bude uklizeno. Dnes je 23. dopoledne, pátek, situace se má následovně. Opět. Plný kontejner na papír a na plast. V souvislosti s tím samozřejmě nepořádek. Když jsme u toho, rovnou se přesuneme i ve vedlejším kontejneru s netříděným odpadem. To jsou plasty z 23. A papíry. Jenom díky tomuto jednomu dni se tady děje tohle. Kvůli vám, vážené město. Tohle je totiž vaše práce. Tohle tady včera ještě nebylo. Jenom díky tomu, že nebylo vyveženo. A to máme údajně svozy 4x týdně. Nefunguje vám to?